Dušane, co tam je teďka zajímavého, teďka, když jdeme na ten obecní úrad? No, zdravím tě, Tonto, pojď se podívat, je tam krásná výzdoba dobových krojů. A vlastně holky to zdobily z Červeného kříže na tu zítřejší vlastně schůzi, těch srazů lhot. A to musíš vidět, to prostě nejde popsat. Protože já těch krojů samozřejmě nevyznám, víš, jsem v životě netančil lhoty, tak pojď se podívat. Však na to mám kameru, ne? Tak jdeme na to. Pojď se podívat. Pojďme, proletíme to. Ty už jsi jak Radek Bartoníček, taky jsi takový rychlý. Já zpomalím. No, tak tady bude zítra sezení. To je krásné, tady bude sezení představitelů lhot. Jsou zvědaví, kolik jich dojede nakonec. No. Děvčata, pojďte sem někdo. Pojďte mě komentovat. Dobrý den, poté. Ne, starostu, nechceme. Starostu nechceme, my chceme nějaké... Pano starosto už byl, ale ještě bude. Já potřebuji tady, kdo to chystal, děvčata. Ano, vyspomínajte. Poté teda někde, ať je vás vidět pěkně, poté senka do toho světla. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se vám to lubí? Dobře. Na auto tady pěkně nachystané. Já to mám nachystané. A hlavně počasí vám vyšlo. No to proč ještě... Musí být, ještě máme daleko. No, ale jo, tak no. Tak pojďte, děvčata, pojďte mě povykovat. Tak jste to organizace, tak by se postavili. No, tak to je pěkné. Pojďte ještě blíž. Z Červeného kříža. Tak pojďte blíž ještě, pojďte tenka blíž, až jste tam pěkně. Vidět ten kříž tam je také mezi vama vidět, otočte se na tu kameru pěkně a pojďte mě teda vykovat. Pojďte se představit, to je složka Červený kříž tady v Ostrovské Lhotě, že? Založilo se v roce 1951 jako, a to byl pan Pavlíš. Mm-hmm. Tady tento. A s učitelem Kuřinů. Ano. Jako, no, a pak to převzala nějaká Páčová Kateřina, jako, potom to přebral Kaucí Joška, a po Joškovi to, myslím, můj manžel, ne? To je váš manžel? Ano, Žajdlík. Vy jste paní Žajdlíková. No, jak se jmenujete paní Žajdlíková? Maruška? Ludmila. Ludmila. Já furt říkám každému Maruška. Lidka. Já nevím, je tady nový, jako už staronový, to je celý výbor. Celý výbor, jako my děláváme vždycky na Vánoce besedu s důchodcama. Tak všechno chystáme. A tak všechno chystáme. A... Kroniky máme. No, tak mě trošku povykladejte. Teďka mluvím s kým? Fojtíková Marie. Maruška. No, tak Maruško, takže... A teďka máte kolik teda těch členů celkem? Celkem máme asi 150 členů. Pěkná organizace teda, veliká. Staráme se o hřbitov, staráme se o kostel, humanitární sbírky. Teď děláme všechno pro matky. Na Antonínek chodíme dohromady, děláme zájezdy. Tady pečeme jakoby. Tady máte všecko, co je. Mikulářské, tady je mikulářské posezení a tady pečeme takové růžové perníčky. Toto je ta beseda, vánoční no, beseda. No, to máte hodně lidí vám tady chodí. No, jako, to je pěkné. Kolik? Přes 200, Maruš? To máte no. Krásné. No. A tady zase máme mladé zdravotníky, mateřská školka, tady jsou zase zdravotníci větší, mají soutěže, děláme taky, když má někdo narozeniny, takové scénky, vystoupení, takové scénky. No, tady uklízíme hřbitov. Tady ukládáte. Tady je hřbitov a to je u toho Antonínka. Aha. A tady jsme taky kopci. Jednou dělali parta kraje. No, tak to bylo, to muselo být pěkné vystoupení. No. Máte to natočené? Ne, máme to natočené. Máte to na videu. To na videu. Takže no. Takový skvělý jsme. Vedoucí je paní Dominiková Milena, která nám to vede a která tady nás drží pěkně pohromadě. Tak to je pěkné. Není tady teďka, že? Není, ona šla vařit. No a vy kolik roku děláte tu zdravotnicu teda? Od roku 1951. To jsem ještě nebyl na světě, já jsem 59. ročník. A mám 75 roků.
Tak to je pěkné. 75 roka, taková čilá tetička, pěkné zuby má ten na rádku. No určitě, to však hrnkové. Já to, ne, abyste se urazili, já to dělám, ve sraně urazila. No. Já jsem se to přistěhovala a ona je dělá na 85. A vy jste Ostravačka, vy jste tady našla manžela. No. No. Ostala tady. No a jak vám pomáhá ta obec? Jak vám pomáhá starosta? Velice, starosta. Toto financuje tu besedu s důchodcama. Všecko. Opravdu, pomáhají nám ve všechno. My akorát se podílíme, že vaříme kafe a třeba ty řízky roznášáme. Tak já to tady obejdu, děvčata. Já tady udělám takový okruh. To je tolik materiálu, že... tady jsou... Výstavky ještě, výstavka akcí, lhot. Takže prosím, 50. A i s tím? Ne, tuto je 50. A tam? Tam je 100. Takže, to tady 100. No to je na dlouho, toto je na dlouho. To budu muset potom zvlášť věnovat tomuto pozornost. Dobré práce, toto musím je zvlášť tady na toto. Jo. To jsou strany, to jen tak proletím teďka rychlo a... Tak malé pohyby, jo. Ještě nemáš ty kole na pódiu. No, to je teda... Tam už jsem nesotočil na pódiu. No, tak ještě oběru teda ty kole zblízka. To je ženský kroj. To strojské hloty, ale mi se to lubí, když je to lepší na to v živém. To, a tak je to nádhera, všecko. Tady chodí hodně lidí v kroji. A u tady mládežníky a i dospělé. Takže dobré, no takže pojďme se podívat na to jídlo teďka. Pojďme na tu česnečku. Jdem se pojďme na tu česnečku. Tady bude zítra také veselo. A já se tady samozřejmě ukážu.